Amon Goeth je jedním z nejtemnějších symbolů krutosti holokaustu. Ne proto, že by byl nejvýše postavený, ale proto, že zlo u něj nebylo rozkazem, bylo osobní zálibou. Tento příběh není o válce. Je o tom, co se stane, když člověk dostane absolutní moc nad životy druhých. Jistý Amon Leopold Goeth se narodil v roce 1908 ve Vídni. Pocházel z poměrně normální rodiny, bez výrazných známek násilí či psychických poruch v dětství. Jako mladý muž se rychle radikalizoval, vstoupil do nacistické strany a později do jednotek SS. Ideologie nadřazenosti mu dala přesně to, co hledal, pocit důležitosti a moci. V roce 1933 byl Amon Goeth pověřen velením pracovního tábora Plasov u Krakova. Tábor vznikl na místě židovského hřbitova. Už samotný fakt jeho vzniku byl symbolem absolutní neúcty k lidskému životu. Goeth se stal velitelem s neomezenou autoritou, žádné reálné kontroly. Žádné hranice. Svědectví přeživších hovoří o muži, který si násilí užíval. Ne jako povinnost, ale jako zábavu. Často střílel vězně ze svého balkonu. Bez důvodu, bez varování. Procházel se s puškou a vybíral si oběti náhodně. Staré, nemocné, děti. Je důležité zdůraznit jednu věc. Tento příběh není popisem brutality pro šok. Je záznamem historických faktů, které byly potvrzeny soudy a svědectvími. Goethovy činy nebyly výjimkou systému, byly jeho extrémním projevem. V táboře Plasov panoval neustálý strach. Vězni nikdy nevěděli, zda se dožijí dalšího dne. Jeden gest, jeden pohled. Jedna chyba Amon Goeth rozhodoval o životě a smrti impulzivně. Bez emocí, bez lítosti. Ani zvlášť děsivá byla svědectví o jeho chování vůči dětem. Děti byly v nacistické ideologii považovány za neužitečné. V praxi to znamenalo okamžité odsouzení. Goeth tyto představy nejen přijal, on je aktivně vykonával. Mnohé děti byly zabity přímo v táboře, bez registrace, bez záznamu. Jen proto, že existovaly tyto činy, jsou dnes zdokumentovány v archivech a výpovědích přeživších. Paradoxně, Amon Goeth nebyl zatčen za vraždy. Ne okamžitě. V roce 1934 byl zatčen samotnými nacisty, ne kvůli krutosti, ale kvůli korupci a krádeži majetku. I v nacistickém systému existovaly hranice. Nemorální, majetkové. Po zatčení se Goeth snažil prezentovat jako loajální důstojník. Popíral osobní odpovědnost. Tvrdil, že jen plnil rozkazy. Tato obhajoba se později stala jednou z nejčastějších výmluv válečných zločinců. Po skončení války byl Amon Goeth vydán Polsku. Postavili ho před soud za zločiny proti lidskosti. Soud vyslechl desítky svědků, přeživších, bývalých vězňů, lidí, kteří jeho činy viděli na vlastní oči. Goeth během procesu neprojevil lítost. Nepůsobil zlomeně ani kajícně. Tvrdil, že jeho svědomí je čisté. V roce 1946 byl Amon Goeth uznán vinným. Byl odsouzen k trestu smrti oběšením. Poprava se uskutečnila nedaleko bývalého tábora Plasov, na místě, kde kdysi rozhodoval o smrti druhých. Jeho poslední slova nebyla omluvou, nebyla přiznáním viny. Byla dalším projevem popírání reality. A dnes je Amon Goeth často zmiňován v souvislosti s filmem Schindlerův seznam. Film však ukazuje jen zlomek skutečnosti. Skutečný Goeth byl ještě chladnější, ještě nepředvídatelnější, ještě nebezpečnější. Tento příběh není jen o jednom muži, je varováním. Ukazuje, co se stane, když systém odstraní zodpovědnost, když ideologie ospravedlní násilí, když lidé přestanou vidět v druhých lidi. Amon Goeth nebyl monstrum z pohádky, byl člověk. A právě to je na tomto příběhu nejděsivější. Historie si pamatuje jeho jméno ne jako velitele, ale jako symbol toho, kam může vést absolutní moc bez morálky. A právě proto si tyto příběhy musíme připomínat, ne ze zvědavosti, ale jako varování.